Před třemi dny jsme mohli zaznamenat tiskovou zprávu o podnikateli, který na ulici ztratil peněženku s 2 miliony korun. O to víc musela být veřejnost překvapena zprávou o poctivém nálezci, který celý obnos vrátil na policejní služebnu. Nechyběla ani koruna. Nebudete se nám divit, když jsme se s celým štábem vyplavili k bytu pana Viktorína Sehnala. Všechny nás pochopitelně zajímá, jak vypadá, kde pracuje, zda má rodinu. Co to je? To přece není normální. Dobrý den. Televizní zpravodajství Zeměkoule Lumír Voubal. Potřeba bych mluvit s panem Viktorínem Sehnalem. Prosím. Co prosím? No, Viktorín Sehnal. Je to jste vy? Ano. Ach tak, vy jste tedy ten poctivý nálezce, o kterém teď veřejnost často hovoří? Ano. Ano, ano. No, nás by zajímalo, chci se vás zeptat, pane Sehnale, na takové... Zdeni, prosím, slum to trošku. Zdeni. Prosím. Také si vlád posechnu. Také. Co vás k tomu vedlo, že jste takovou částku, tak velký obnos vlátil? Vás přitom někdo viděl, že? Ne, neviděl. Takže vy jste na té ulici byl úplně sám? Ano. A vy jste jí přesto šel tu peněženku vlátit? No, protože to nebyly moje peníze. No to já vím, že samozřejmě nebyly vaše peníze, ale přesto je obdivuhodné, že jste tak velký obnos šel vlátit. Tak co by s tím asi dělal? No, samozřejmě, že tam byly vaše. V momentě, kdyby byly vaše ty peníze, tak by bylo neologické, kdybyste je šel vlacet, že jo? A tím, že právě, že nebyl vaše a vy jste je šel přesto vlátit, tak to je trošku obdivuhodné. Tohle přijde, když to jako kdyby to byly moje, tak pochopitelně, že jo? A když nejsou moje, tak co s tím? Jistě. Pane Sehnale, ještě se vás zeptám, pomiňte mi. Vy jste na té ulici šel, uviděl peněženku. Ano. Vy jste ji vzal do ruky. No já jsem ji vzal do ruky, že... Otevřel? Jo. A uviděl, nebo spočítal jste si, že tam jsou 2 miliony? Ano, já jsem spočítal, akorát to byly 2 miliony korun, tak... A šesté báť? Ano. Ale, pane Sehnale, vy jste si ty peníze mohl nechat. No proč bych to jako dělal? No protože vás nikdo neviděl, že? No to nebyly moje peníze. No já vím, že nebyly vaše, samozřejmě, ale přece jenom, vy jste někdy měl v ruce takový obnos, 2 miliony? Ne. No vidíte. Vždyť vy jste si za ty peníze mohl... Máte auto? Ne. No vidíte. Mohl jste mít auto, člověče. Vy jste si mohl pořídit za 2 miliony byt? Nebo si koupit babák? Nebo já nevím... Obět celou Zeměkouli. Člověče, vy jste si mohl změnit od základu celý svůj život. Chápete to? Jsem debil. Co
po českou televizi umím houbal. No, to není normální, to není logické.